Vedľa mňa už stojí najúspešnejší český hráč z posledného VSOP vo Vegas. Jeho meno je Honza Nakladal. Honza, ahoj. Ahoj. Ty si zaznamenal mimoriadny úspech na poslednom VSOPčku na main evente. Pochvál sa sám, čo sa ti vlastne podarilo. No, byl jsem vlastně 18. v největším turnaji, který se vlastně odehrává každoročně v Las Vegas a je to vlastně největší turnaj na světě. Ty si skončil 18. Je to tak, no, na posledních 2 stolech. To je veľmi pekné, gratulujem. Koľko si bral a aká bola cesta za tými peniazmi? Bral jsem $357 000. Cesta byla dlouhá a trnitá, dá se říct. Jasné. Trvalo to 7 dní s tím, že jsem vlastně vypadl ten poslední den, který se hraje jakoby v létě a pak se hraje ten finálový stůl v listopadu, podle toho November 9. No a ta cesta, jak jsem říkal, bylo to poměrně dost náročné. No. Takže si vlastne aj ušetril niekoľko mesiacov spánku, keďže predpovedám, že tí poslední 9 asi sa im nespí moc dobre, na rozdiel od teba. To asi jo, ale já bych radši nespal a byl tam, no. Chápem. Ako sa ti spálo počas tých nocí z dňa 1 do dňa 2, do dňa 3, 4 a tak ďalej? V podstatě se mi už od začátku spalo špatně, protože hned první den jsem skončil s horším stekem, než byl jakoby starting stack. Jsem skončil s 27 000 a starting byl 30. No pak jsem jakoby každý další den striplil ten stack, nicméně čas na spaní byl hrozně jakoby omezený. Hrálo se 10 hodin čistého času, do toho ještě dinner breaky a tyhle věci, takže jsem vždycky spal 6-7 hodin a pak jsem zase valil do kasína hrát, no. Jasné. Takže tak. A chcem sa spýtať, ty si ten tiket na main event vykvaldil, alebo máš niekoho, kto ťa stekuje, alebo už máš na to bankroll? Teoreticky bych na to možná nějak měl bankroll, ale většinu procent jsem prostě prodal. Hrál jsem tam jakoby sittingovou kvalifikace, ale to oni ti vlastně dají jakoby žetony a to si můžeš vyměnit za cash, to se mi den předtím dařilo, tak jsem si říkal, že jako teda naskočím do toho main eventu, a většinu procent jsem prodal. No. A tie percentá si predával pred turnajom alebo počas neho? Všechny před turnajem. To znamená, že už si mal aj nejakú asi predstavu, čo urobíš s peniazmi. Ako to máš z hľadiska bankrollu vyriešené teraz túto 350 000 injekciu? Tak jak říkám, ne všechny peníze půjdou pro mě a jakoby moje hraní to nějak extra neovlivní. Asi začnu hrát nějaký, dejme tomu IPTčka nebo takový ty dražší živý turnaje. No. Na online budu hrát pořád to samé. Ty sa špecializuješ na MTTčka alebo hrávaš aj niečo iné? V podstatě jenom MTT turnaje, kešky vůbec nehraju, to jenom jakoby jsem tam na živé akci. A ako dlho už hrávaš a čím si začínal? Hraju zhruba, já nevím, 5 až 6 let a začínal jsem právě na kešovce, paradoxně, pak jsem hrál chvilku sitka a pak jsem vlastně se usadil na těch turnajích. Ako sa ti darí tu v Pardubiciach? No tady jsem hrál asi 2-3 turnaje a z jednoho jsem vyletěl úplně první a nestojí to jakoby za řeč zatím, no. A tohle je vlastně nejzajímavější turnaj pro mě, co tady bude. A nebo to ČPTčko, co bude pozítří, no. Máš nejaké konkrétne plány, ktoré sa týkajú pokeru na tento rok 2013? V podstatě ne, když jsem se jakoby na začátku roku říkal, čeho bych chtěl dosáhnout, tak mě vůbec nenapadlo, že se mi během prvního půl roku podaří tyhle jakoby skvělé věci, takže už jakoby ten plán je splněný na 1000%. Bylo by pěkný, kdyby se třeba zadařilo něco během W-Cupu, jakoby na onlineu, třeba vyhrát náramek nebo něco takového, ale jako teď už jsem naprosto spokojený s tímhle rokem. No. Neovplyvnila táto trefa nejakým spôsobom tvoju motiváciu do ďalších turnajov, keďže predsa len už také peniaze sa moc nedajú trafiť? Částečně ano, protože jak jsem se vrátil a měl jsem hrát jakoby turné, já nevím, za $1000 nebo něco podobného, tak měl jsem prostě motivační problém hrát tak dobře, tak jak v tom velkém turnaji. Uvidíme, co do budoucna. No. Je to trošku jakoby demotivující, protože tak velký peníze se jakoby na online trefit víceméně nedají a málo na kterém živém turnaji. Mám ešte poslednú otázku k tomu main eventu na VSOPčku. Hovorí sa, že to je najväčší rybník z hľadiska MTTčiek. A aký máš ty pocit z toho main eventu? Čo si myslíš o kvalite hráčov a ako sa to postupne stupňovalo? No v podstatě je to dané tím, že to hraje jakoby 6 až 6,5 tisíce lidí, takže znamená to, jakoby, že je tam strašně moc těch špatných hráčů, nicméně jsou tam všichni ti top hráči. Takže ono záleží hodně na tom konkrétním seatingu. Můžeš mít stůl, kde jsou, já nevím, 2 nejlepší, prostě 3 nejlepší hráči na světě a pak můžeš mít stůl, kde jsou naprostí jakoby randomové, prostě neznámí hráči, biznesmeni, že jo, a budeš mít lehký stůl, takže jakoby záleží, ale převážně to bude fakt poměrně lehký turnaj pro dobrýho hráče.
Mal si počas toho main eventu nejakého známeho hráča, ktorého si vyblafoval alebo poslal domov z toho main eventu? Žádný jakoby nějaký famous knockout nebo něco takového jako ne. Měl jsem na stole třeba Humberto Brenase, což je pokersárce jakoby pro za Kostariku a pár známých jakoby lidí z televize, ale žádný známý knockout nebo... No vlastně Evgenie Tymošenka jsem vyřadil ten poslední den, což byl podle mýho názoru nejlepší hráč v těch posledních asi 22 lidech. No. Tak to se mi podařilo knockoutovat, nicméně to teda nikam nevedlo. Máš tip na víťaza, alebo pamätáš si niekoho z tých posledných 9, kdo vytrčal kvalitou? Kdo by to mohl vyhrať podľa teba? Já jsem to popravdě, když jsem vypadl, tak jsem byl poměrně dost jakoby naštvaný, tak už jsem to vůbec nesledoval ten poslední den. Měl jsem poslední 2 dny ve Vegas, chtěl jsem se podívat i někam, takže jsem to vůbec nesledoval. Vím, že se tam dostal David Benefield, což je dobrý jakoby online rek, tak to je jakoby asi můj tip. A vím, že má i poměrně dost žetonů, no. Na další jména teďka se jakoby nespomenu. No my ti ďakujeme za vyčerpávajúci rozhovor a ak ešte budeš rád teda niečo v Pardubiciach, tak nech sa ti darí, držíme palce. Děkuju moc krát, děkuju.